bod 12, obecní zpravodaj Kostka, informace. Výkonná redaktorka obecního zpravodaje Kostka, paní Šárka Andriková, rezignovala na členství v redakční radě zpravodaje. Vydání čísla zpravodaje 4/2019 zajistili zbylí členové redakční rady. Podklady připravila paní Michála Čus. Starostka obce informovala o možnosti zajištění pokračování vydávání obecního zpravodaje. To je to, o čem jsem tady mluvila na začátku. My, když jsme se dozvěděli o rezignaci paní Andelíkové na funkci výkonné redaktorky, tak já jsem si pozvala na jednání zbylé členy redakční rady a hledali jsme nějaké možné řešení, se kterým bychom přišli před zastupitelstvo obce. Projednávali jsme to teda i na radě obce. Já jsem dokonce sehnala i nabídku na profesionální zpracovávání zpravodaje, tak jak to mají řadě obcí tady okolních, třeba i v Rybicích a podobně. A taky jsme se shodli na tom, že ještě uděláme pokus, abychom paní Adelíkovou přesvědčili, aby vlastně alespoň byla to i taková varianta, aby alespoň i to jenom to poslední číslo, aby dotáhla jako do konce. Čili tahle ta jednání zabrala určitý čas, než jsme se dopracovali k nějakému výsledku. Záleželo to i na osobních názorech některých lidí, kteří jako přicházeli v úvahu jako do budoucna, že by možná v této věci mohli nějak intenzivněji pracovat. Nicméně, situace je taková, že redakční rada vlastně je zvolena zastupitelstvem obce. V pravidlech pro vydávání zpravodaje Kostka je napsáno, že že v podstatě na místo člena redakční rady musí být vypsáno výběrové řízení. To znamená, v době, kdy jsme se dostali do situace, že se nám podařilo zajistit vydání posledního čísla Kostky, tak teď máme určitý čas na to, abychom vypsali výběrové řízení na doplňujícího člena teda redakční rady a na výkonného na výkonného redaktora, který by měl, ale samozřejmě nejdřív se zvolí doplňující člen a na základě toho, když budeme mít redakční radu kompletní, tak by se zvolil výkonný redaktor obecního zpravodaje. Takže toto je ještě jednou teda vysvětlení k tomu postupu, jaký jsme zvolili. V žádném případě jsme nechtěli nic utajovat nebo něco takového, ale nechtěli jsme chodit prostě před zastupitelstvo jenom s tou informací, že se něco stalo a že jsme v té věci se nesnažili dělat nějaké kroky. Takže má k tomu ještě někdo? Můžete mě, paní starostko, už postrádat. Určitě. Děkuji, na shledanou. Máme teda písemnou rezignaci od paní Andrlíkové? Mám. Můžeme ji mít k dispozici jako zastupitele? Já ji tady u sebe nemám, ale ona mi tu rezignaci dala formou mailu, takže já vám ji jako rozpošlu. Jo? Dobře. Ne, tak to je rezignace. Ale to jíme, že proto se na něj půjde veřejné finanční jako... Ale tak co jsme měli, ale jsem už hrát, jako... To je jiný, to už jsem počítal, jako... Ono se mnoha nechce konec. Jako v čem, teď jsem přesně, v čem je problém? Ne, je to jíme, jo. Je to jíme, ale to vadí, jako... To vadí. Jak, v čem to vadí? To nevadí ničem. Ne. Ani mám to rozporovat. Jako v čem, tak jako je přes e-mailový adresy, pokud ona přes autorství, tak není co řešit, jako jo. Takže ten mail vám klidně můžu jako přeposlat. Jo, dobře. A my bychom teda měli, myslím si, že byla dvě ty usnesení, jestli to tam dobře vidím, napřed bychom měli akceptovat rezignaci, ne vzít na vědomí, ale akceptovat. My jsme vlastně negovali to předchozí usnesení. A pak jako to tam píšete, že teda vypíšete a ukládá starostce obce vypsat výběrové řízení na doplnění člena redakce.
akční rada. Ale ne vede na vědomí, ale zastupitelstvo akceptuje. Jo. Nebo přijímá. Nebo přijímá. Nebo přijímá. A ještě se zeptám, pak ten výkonný redaktor, to se pak volí taky zastupitelstvem, protože ano, ano. Ale nemělo by to tím pádem tady zvířitý ještě a doplním. Ne, ty to nebo to by se nedávalo, tam je to někdo. Ale samozřejmě, že tam bude brát si někoho, kdo to bude dělat, takže se pak pokládá, že se pak zvolí, že jo. Přijímá. Já si myslím, že by to klidně mohlo proběhnout na jedno zastupitelstvo, pokud se na zastupitelstvu vybere člen redakční rady, který doplní dva členy na tři členy, tak klidně prostě můžeme, máme tři kandidáty na šéfredaktora a můžeme s ním vybrat šéfredaktora nebo výkonného redaktora. Jo, to, v tom nevidím problém, proč bychom to nemohli spláchnout na jednom zastupitelstvu. A chtělo by to z toho důvodu to zastupitelstvo udělat, pokud to bude možné, třeba koncem února, abychom v březnu mohli vydat další číslo zpravodaje, aby nebyl nějaká předložka. Jo? Takže já bych prosila jenom upravit usnesení, které máte napsané, s tím, že místo bere na vědomí, bude přijímá rezignaci, jo? A dál to asi může zůstat tak, jak to je. Zůstane to v jednom usnesení? Já si myslím, že to může zůstat. Zastupitelstvo obce je to usnesení. Když tam odstraníme, to bere na vědomí, tak to může v pohodě. Přijímá rezignaci paní. Takže v jednom to uděláme, protože já si myslím, že to není nic proti ničemu. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova přijímá rezignaci paní Šárky Andrlíkové na funkci výkonné redaktorky obecního zpravodaje Kostka a ukládá starostce obce vypsat výběrové řízení na doplnění člena redakční rady. Čili k tomu bych jenom jako dodala, že budeme očekávat potom po vypsání výběrového řízení i ze strany samozřejmě zastupitelů návrhy na doplnění člena redakční rady. Ještě možná byste to měli opravit v formulaci, že my to výběrové řízení vypisujeme na místo redaktora, ne na člena redakční rady. Tady v článek 5 odstavec 2. V pravidlech, jo, tady to je. To ona, paní Andrlíková rezignovala na funkci výkonného redaktora. Jo. Takže na doplnění člena, jako by tam někdo vyřízení na funkci. Ale v usnesení my máme napsáno, že volíme, když jsme volili členy redakční rady, tak tam máme v tom první, že volíme členy. Ale my neděláme teďka, my nevybíráme výkonného redaktora. Ten výkonný redaktor se... Bod 1. Redakční rada schvaluje zastupitelstvo obce. Nic proti tomu. Bod 2. Na místo redaktora se vypisuje výběrové řízení. Bod 3. Redakční radu zpravidla tvoří výkonný redaktor, člen kulturní komise, pověřený člen rady obce. To znamená, ty dva jsou jasný, odkud přichází. A ten třetí je redaktor. Tady to musí dát už redaktora. No, z těch tří zlobů. No, výběrovým řízením volíme, hledáme redaktora, ne člena redakční rady. Já vím, že je to tam napsané, ale pane Žurku, jak chceme udělat to automaticky, my máme jednoho, zeptám se, může dělat, a teďka hypoteticky má to uvaha, může dělat šéf redaktora, nebo jak je to tam, výkonného redaktora, může dělat třeba s pan Sudala? Podle toho, jak už nevidím, tak ne. Tak je to, tak to, anebo může paní Mikešková? Ne, podle toho, jak vidím, tak ne. A co? Ano, můžou to dělat. Ano, můžou to dělat. Pokud pan Sudala nebude jmenován za, jako pověřený člen rady obce. Paní Čuzi to může dělat, pokud nebude jmenována zastupitelstvem za kulturní komisi. Jo, tak to. V tomto smyslu ano, jo. Ale potom by se mohlo stát,
že by, kdyby to pan Surala mohl dělat, že by, tam rázem, že by tam rázem měla rada obce dva zastupitele. No ale on by byl v roli vedoucího redaktora. Nebylo by, no... Jo. No ne, tak je to tam sám vydělal. No já vím, že je to tam. Ten vedoucí redaktor má nějakou zodpovědnost, jako na rozdíl od toho. Já no, ale redakční rady jsme vždycky jako prosazovali, že jako členové redakční rady mají všichni stejný hlas, jo? Tam není ten redaktor, to je ten výkonný člověk, jako ten výkonný, u kterého se v podstatě zhromažďují ty články. No, to je to jádro kudla, jo? To znamená, výkonný redaktor je zodpovědný za komunikaci s přispěvateli. To znamená, v každý tiráži kostky byla privátní adresa paní Bebíkové a jí se posílaly ty příspěvky. Že se potom sešli všichni tři členové rady nad tím, to je druhá věc. Ale přes její mailovou adresu, a ona byla zodpovědná, aby posbírala ty příspěvky na svou mailovou adresu, případně přes mail nebo nějak si vykomunikovala s těma přispěvateli, co a jak. A řeší jazykovou a formální podobu zpravodaje. Tady je to napsané. Znamená, ona, ten výkonný redaktor má jenom zodpovědnost, že se dá vydávat. Ale že tuto vypisuje výběrové řízení na redaktora. Ten redaktor se automaticky stane členem redakční rady samozřejmě. Není to tak, že by byla redakční rada a ta si volila výkonnýho redaktora. Ne, to ne. Ale já chci říct, jako když bude tříčlenná jako komise nebo redakční rada tříčlenná, tak automaticky to může vždycky dělat, že to nesmí být ani člen rady. Tím vylučujeme člena rady, že by mohl dělat. Ne, pověření člena rady. On může být člen rady, ale on nemůže být pověření radou obce, že je v redakční radě. To je to, co jsem řekl. Pan Surala to může dělat, ale z rady obce musí být jiný pověřený člověk. A já už dobře, už tomu rozumím. Aspoň tak to čtu z toho. Tam by šlo, ano, vypsat výběrové řízení na šéfredaktora, dovolíme šéfredaktora, a pokud by to byl některý z těch dvou, tak bychom museli doplnit ještě člena rady. Asi tak. Tak si to vykládám. Tak jo. Jo, já bych šel jenom podle té citace, to tam máme, jak nemíníme ty takže návrhy. My doplním, my dáme návrh na, a všichni zastupitelé mají, kdo může podat ten návrh? Zastupitelstvo, protože to podléhá zastupitelstvo. Jaký návrh? Na toho šéfredaktora, to by měli dát zastupitelé. Na toho vedoucího redaktora? No tak, kdo se přihlásí? Radku, ty jsi dělal ty pravidla, že? No, byl jsem u toho. Bylo to myšleno tak, jak to říká pan Žurek, anebo to bylo myšleno, že jsem v podstatě... No já si myslím, že ono zase do toho tolik... Neříkej to tak ironicky, ty jsi pod tím byl podepsaný a jsi podepsaný jako tvůrce. Já jsem s tím souhlasil jako zastupitel, samozřejmě. Jako starosta, ne? To mohlo být myšleno jinak, ale napsané je to takhle. Rezignujeme všichni. Zvolí se prostě úplně nová rada a hotovo. Tak jako to je taky řešení. Nejjednodušší varianta a pak se zvolí přímo ten výkonný redaktor. Ale to je úplně zbytečný, my musíme najít výkonného redaktora, protože ty to budeš dělat. Chceš to dělat? My máme v nabídce možnost výkonného redaktora. Tak jestli je to hostný tvůj, ale já to nejsu. No tak to je Ne, na člena. Ne, na člena.
Je redaktor totéž, co výkonný redaktor, když už... Dobře, no, bavíme se... To je ten dvojsmysl, že v jednom řádku se mluví o redaktorovi a v dalším řádku, že redakční radu zpravidla tvoří výkonný redaktor. Takže tam už se to specifikuje. Ale výkonný redaktor může být v podstatě kterýkoliv z těch redaktorů, kteří tam jsou. Všichni jsou výkonní. Ne. Všichni. Já bych asi nezabrušoval. Buď je pasivní, anebo je výkonný. Ale dáme se k budetnému B, k budetnému slovíčku. Jdete to tam, to dáme. Doplnění redaktora, ano, kostky, otoko, jeden dál. Ano, ne, čera. Čili ne výkonného redaktora, ale redaktora. Redaktora kostky. Doplnění redaktora. Doplnění, že výkon bude podat. Méně je někdy více. Redaktor. Tak. Že výkon bude požadovat. Dobrá redaktora. To nezní úplně dobře, jestli můžu. Máme tam rezignaci paní Šárky Androlíkové na funkci výkonné redaktorky obecního zpravodajství Mostka a ukládá starostce obce vypsat výběrové řízení na uvolněné místo. Je to vyřešené. Ne, ona uvolňuje místo výkonné redaktorky, ale... Vyběrové řízení na uvolněné místo, protože za radu obce tam zástupce máme, ten tam je, za kulturní komisi tam zástupce máme, ten tam je, jo, a pokud náhodou ten, kdo je tam za kulturní komisi, bude chtít prostě postoupit na uvolněnou pozici, tak se tam zadil na to další místo nominuje někdo z kulturní komise, je to věřit? Takže na uvolněné místo. Na uvolněné místo, je to. Protože to je to neurčitý. Šalmovnické a škále. Jo? A i ten rovod, to je celý. To je kulturní komise. To je kulturní komise. Dobře, takže prosím vás, orientuje se v tom ten, kdo má přečíst usnesení, nebo to mám zkusit já? No? Je výkonný. Zastupitelstvo obce Kostelec Voulešova přijímá rezignaci paní Šárky Andrlíkové na funkci výkonné redaktorky obecního zpravodaje Kostka a ukládá starostce obce vypsat výběrové řízení na uvolněné místo. Perfekt, krásný. Takže kdo je pro? Všichni. Jo? Všichni.